To tvoj more splíská vždycky. Dobrá. Ukaž. Na kameru. Kameru ještě. To je život tady, dek. Dobrý. To co tam? Co stříhám na krátku. Já na záče mě znovidíš. Běž. Jak se jmenuješ, chlapečku? Hitler. Hitler. Špatný bachkána. Co děláš? Můžeš natáčet věci, co děláš? Jaký byl ten pasek? Černý. Teď ho má na sobě, si mu půjčil. Utíká. Kousni. Přestaň. Mě se dusíš. Koukej na mě. Jdi dál, nejde tě vidět. Jez normálně. Hezky. Jez hezky, přestaň. Žvejkej. Než mi pozrazíš. Přestaň. Počkej, tak kameru máš tam prd, brdočku. Ne. Ukáž sup. Nemačkej, jenom kameru. Ukáž sup. Nejde to, víte, jo tak jde. Až tam dává, ten džinzík. Ukaž. Tajte! Ukaž, ukaž. Nevidím. Vidíš? Ukaž? Neumíš. Já umím.
Ty. Tady kuchá plno. Co? Držku má. Co je? Co je? Jsem buzerantka. Paní bufetáčku. Čaje. Ne, tak má gore. Teď za nůžku. Počkej, do piči by se. Teď babičku. Tomu půjde, Maťo. Budej! Nejde. Ukážu mi. Jdi do piči. Ukáž, máme mi to asi. Jeden. Nejde. Nejde kaky. Co? Zakrám teď kurva. Sto meček i fotinu. Mali. Smekové. Hej, mami, činovku! Kurva, rýmí z rýsky. Kurva, bylo. Kde te pokoj, kokoj, mám ti to bylo. Neděle? Všechno to má. Stále bá z kořápku. Kulárka. Hej, při sám. Chala. Teď je hezka zblízka, to je ono. Kupálek. Já jsem to kameroval. To ukazuje jedině. To je ani nebuď si dáš nosou chvíle. Jak víš, že přímo do díry se ti to... Ona se snaží. Ukaž vás. Byla si mi vypočítá kurva. Maria se mě nehrála. I mon. Oh,
Co? Co ti je? Mluv. Řekni, už jsem nejedla 4 dny. Hej. Pino. Že tady jsou děti kamerní. Nějaký klid tam je, tu nebude se podívat. Oni šli kde? No, už, běž pro ně. Běž pro ně. Žu.
Soske. Saske. Cie peče, no tak co to je? Rozumí, ale ještě banský nevyznam. Z toho, co to je. A ty škoda vyhodit ilom. Nedělej, nemáš nič. Luka, podej mi tu prskavku. Jenom koukej jak. Čo, jak chalský děl? Pojď držet. Jdu, a jak to mohli zapomínat? Neboj, pojď držet. Dělej. Sama go čurit. Neboj, dej. Pojď. Na fene, dej mi jedný. Pojď tady chytnout. Dělej, nebo... Pojď. Podrže. Ne, já nejdu tu. Zvolni. Jo? Okolo. Pojď jdu ty, neboj. Jdeš, kde čurčeš tu ke? Tady, když chytneš na kerej, když jdeš na kerej. Na šukaris, kerejs. A pojď se pol mašej čurčeš. Pojď, tak pojď ke mně, já se podržím. Ne? Nejdeš to prostě. Chytni tady na konci. Sama no čurčeš, čurčeš. A neboj to, nebudeš bolet. Korea. Ani to nepouštěj. Nechce mu pečo i na modi vidět už. Koro! Mě nechci tam... Neboj, neboj, drž, drž, pojď se. Víš, papínko, vidíš, nebo tam má kameru je tebe. Ne, jdu na sklo. Mě to nebolí. To nebolí, dej. Rovně to mě, takhle. Koreaka! Tak počkej. Já nevíkám nikde kluk. Jí. Nevíš ti dítětku, co mám. Vidíš? Na kůl. Tak to dělá. Mám to na videa. Já to mám já. Můj tán. Můj tán? Můj tán. Můj tán. Přestaň se. Ty brečíš za Vladem? Však vyhrál. Jo. Pojď. Pojď tam. Joj, pojď. Tak pojď na světlíku. Ať ho vidíš na pošled. Dobře, no. Nebo pojď, Vlad. Už to nebude dávat, už konec je. Už je konec. Tak koukej, už je konec. Koukej, Helen. Jejich seriál. Už je konec, koukej. Seriál. Koukej na poslední vila. Čít mojde, že vysvíš. A, pojď tady, Aťa. Ona je jak já ze srdca.
Ona vidí něco a já jsem ale teď chtěla taky brečet. Ty jsi měla rada, Vládka. Ale ty jsi zářila, jo. Ona brečí. Vládka jsi měla rada. Jo, jo, bylo má. Přesta, nechci, pojď si, přesta, přesta. Přeší mi se umělovalo. No, že já jsem se na tohle to dělala, protože já vždycky něco začnu a proto budu spolu. Byla sice z hasa, ale vy hlavně nenechte to vaše světlo uvnitř, hluboko ve vás zasnout. To je totiž to důležitý. A tohle jsou nejlepší okamžiky téhle série. Tak se na ně podívejte. Lepší zůstanou. Vládko se bude projevovat, vždycky tak, jak se bude projevovat. Děk, Vládko. Já nevím, jestli se bude na těma dělat sranda s těmhle materiálem. Arriva? Arriva. Abajo? Abajo. Desientro? Desientro. I va dentro. Vody král, vody na hrad. Jak se směl? Da ba da ba dum dee dee doo dum dum dee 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 dum da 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 dum dum dee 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 dum dee dee doo dum Namávej, děkeš, jde tak. Tak tady fok. To pohyby. Čepanci, gypsy. Kdo to řek? Hehehe.
Takže tuhle písničku bych chtěl speciálně věnovat Martinovi a Tereze. Bola iba klam.